Hradci Králové začala tříkrálová sbírka. V katedrále svatého Ducha dnes ráno požehnal třem králům generální vikář Jan Paseka. Milí koledníci, vážení přátelé. Koledující skupinky se potom rozeběhly do ulic města a výjimkou nebyla ani návštěva magistrátu. Koledníci Charity vybírají finanční příspěvky do úředně zapečetěné kasičky s charitním logem a obdarovávají dárce drobnou pozorností. Výtěžek tříkrálové sbírky pomůže nemocným a potřebným především tam, kde se sbírka koná. Část výnosu bude věnována na humanitární pomoc do zahraničí. Na Hradecku a Pardubicku bude z výtěžku podpořena hospicová péče o nevyléčitelně nemocné. Je to největší sbírka, ale nejde jenom o ty peníze, které se vyberou a které určitě jsou využity pro potřebné spoluobčany, ale jde i o to, že ty králové přenášejí to vánoční poselství lásky vlastně do nového roku a že nám dávají najevo, že skutečně ty Vánoce máme prožívat každý den, že máme být stejně jako na Vánoce k sobě milí, blízký, že si máme hledat, čím udělat tomu druhému radost a skutečně vede i ty děti k určité dobročinnosti a k vnímání potřeb, že jsou mezi námi lidé, kterým se nedaří tak jako nám a nedokážou si sami pomoci.